Paní Čenová řídí autobus plný dětí a nemůže zastavit. Penny, ty a Elvis jeďte ve Fénixovi, já si vezmu Merkura. Rozumím, Sam. Tak, teď si mohou všichni z Ponty Pantyhova přijít pro svou denní porci ovoce. Tohle není samoobsluha. Teď doleva! Ale ať nespadne, to je zmala. Teď doprava. Neplač, Lily, tohle je mnohem lepší než horská dráha. Už jsem to říkal, nemám rád rychlou jízdu. Doprava nebo doleva? Doleva! Doprava! Ale ne, je úterý. A co? Den sběru kartonu. Pepadadam, didli dam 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 dadam, pam pam bum bum. Tudy! Ne, tudy! Ne, tudy! Ne, tudy! Ne, ne, ne. Yeah. Činová. Šance úspěšného projetí pole s ovcemi je přibližně... Nemluv mi o šancích. Já chci k mamince. Teď vylezu nahoru. Tohle zastaví motor, ale pořád ještě nemáte brzdy a míříte přímo na ty trosky. Elvisi, zkus hodit provaz na ten autobus a zpomalit ho. Chceš říct? Jo, zatoč hlasem a sežeň stádo dohromady. Teď šlápni na brzdu, Penny. Výborně, Elvisi. Ano, výborně, Kridlinkne. Vždycky jsem věděl, že to dokážete. Tak vyklidíme pole zpátky na stanici. Jen doufám, že to Mike zvládne tak dobře jako já. Ahoj, Ponty Pandyové. Chci vám představit nového člena své kapely. Brnkmistra 2000. Je to místo, které znám. Ten nový člen vůbec nehraje jako Elvis, co, tati? Ale bude, pust to trochu rychleji, čau. Jem. To ne, Elvis opravdu takhle nehraje. Tati, musíš přestat. Někdo musí zavolat požárníka sama. Oh. Kytarový stroj Mikea Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Elvisi, ty a Eli jeďte Jupiterem. Penny, ty a Arnold vezměte Venuši a já pojedu na Merkurovi. Eli, Arnolde, odveďte všechny do bezpečí. Elvisi, vypni elektřinu. Penny, ty mi pomůžeš hasit požár. Rozumím, Samé. Prout vypnutý, Samé.
Nemyslím si, že Brnkmistr 2000 zvládne to svoje solo. Všichni zpátky. Ano, musíte všichni ustoupit aspoň o 5 metrů, abyste byli v naprostém bezpečí. Hotovo, Samé! Jo, hurá! Hurá! Moc mě mrzí, že můj kytarový stroj způsobil požár, Samé. Naštěstí se nikomu nic nestalo, Majku. A nechtěli byste si vy dva vzájemně něco říct? Co? A žene se na nás! Ale ne! Jede přímo k nádraží! Myslím, že radši zavolám požárníka sama. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro Besí. No, to jsou mi věci. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro Besí. Moje Besí je v tom přístřešku. Už je. Celý požár je uhašen a Besí je v pořádku, pane. Děkuju, Samé. No, Eli, sice jsem dneska nebyl v kouřové komoře, ale za to jsem bojoval s ohnivým drakem. To je pravda, Elvisy. Je, Minkote, vypadá to, že Norman dostane pořádně vyhubováno. Od požárníka Sama? Ne, něco horšího. Normane Price, nemohu ani uvěřit tomu, že si málem zapálil Nelly, velitele stanice Stýla. Měla byste vědět, že je to Besí. Besí, velitele stanice Stýla, jak to? Promiň, mami, fakt jsem to neudělal schválně. Vím, že to byla nehoda, Normane, ale hrál jsi se sirkami a to je věc, kterou nikdy nesmíš dělat. Já vím, požárníku Samé, už to nikdy, nikdy neudělám. Tak moment, to je můj nejlepší klobouk. Já to říkala. Normane, tvrdil jsi, že to je klobouk statečných rytířů. Teď máš ještě větší průšvih, Normane Price, pojď sem. Podívejte se, veliteli stanice Stýle, Besí je v pořádku a neporušená. No, ale jsi trochu umazaná od sazí, holka, ale brzo budeš zase čistá, lesklá a bez poskvrnky. Lady Pufflepaws a Norman spadli do řeky. Lady Pufflepaws a Norman spadli do řeky. Elvisy, vezmi Saturna. Jsou oba ve vodě. Toho psa unáší prout. To je moje parkové rolky. Buďte klidní, najdeme je. Vypustím Saturna. Teď. Tamhle je. Normane, chyť se tohohle.
Norman je v pořádku, Elvisi, ale nevidím toho psa. Saturn našel Lady Puffleboss. Míří rovnou na široké moře. Nemůžeme ji včas dohnat. Můžeme, když to vezmeme s kratkou. Připrav se, Penny. Mami. Halo, Elvisi. Lady Puffleboss je s námi a je v pořádku a olizuje mě. Snadné, co? Tak, jdem. Akce! Ajejej. Stop! Stop! Asi radši zavoláme požárníka sama! James Jones je uvězněn v garáži plné hořících plechovek s naftou. James Jones je uvězněn v garáži plné hořících plechovek s naftou. Promiň, Ryane. Je to hořící nafta, takže potřebujeme hasící pěn. Rozumím, Sammy. Vzduch 100%. Penny, vypni hlavní vypínač elektřiny. V pořádku, Jamesy? Je v pořádku. Není dobré nechávat hadry od nafty v garáži. Mohou se snadno vznítit. Moc mě to mrzí, Sam. Příště budu opatrnější. A Normane Price, až budeš příště točit film, ať je to pod dozorem dospělých, ano? Ano, požárníku, Sam. Omlouvám se. Promiň, že jsem tě vystavil takovému nebezpečí, Jamesy. Normane, už nemůžeme filmovat. Ty záchranné akce zabraly skoro celou paměťovou kartu. Vážně? Norman Price, jako Jake Bond, mezinárodní požárnický extrašpion. Nebezpečí je mé druhé jméno. Ne, jsi druhým jménem Stanley. Mami! Stanley! Možná z tebe bude nakonec profesionální herec. O, díky. Ten kaskadér je úžasný. Kdo to je? Kavárna hoří! Stát, musíme zavolat požárníka sama. Píp, píp, píp. Píp, píp, píp. Snímaná plocha! Kuchyně je volná! Velitel stanice Steel konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. Kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. Je to čím dál tím horší. Lehněte si všichni na podlahu. Připlácněte se co nejvíc. Honem, uděláme, co říká Benny.
Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř. Elvisi, vezmi hadici, já vezmu páčidlo. Vzduch 100%. Připraven, Elvisi? Připraven, Same. Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sara a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. Ta chvilka klidu nás vyšla draho. Promiň, strýčku Same. Tolik jsme se snažili se navzájem trumfnout. Že jsme tím ohrozili ostatní. A pamatujte, že svíčky musí být v bezpečné vzdálenosti od ostatních věcí. A vždycky na ně musíte dávat pozor, můžou snadno způsobit požár. Ale mám pro vás něco na rozveselení. Jablka v karamelu. Jedno pro tebe, jedno pro tebe a pro tebe. A... Mamma mia! Co jsi to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak, a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Au! Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. A, ale ne! Pomoc, hoří! Hoří! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisi a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku Samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Normane. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Do toho ohnivé hadice! Hadice do toho! Hurá! Mamma mia, to bylo bellissimo! Dáš mi prosím autogram?
Promiň, že tě ruším oslavu, Norrisi, ale zapomněl jsi na naše dávné pravidlo? Vítěz platí večeři. Co jsi to říkal? Slanina a javorový syrup, Normene. A já si dám asi barbecue s krevetami. Já si dám salamovou, Normene. Pro mě špenátovou a bez sýra. Já bych si dal calzone s křupavým okrajem a ne silnější než 45 mm. Můžu dostat pastýřský koláč? Nehráli jste dneska špatně, Norrisi. Díky, stará vojno. Vy jste taky nebyli špatní. Moje! Opravdu to vyhraju. Počkej, kam to běžíš, koníku? Koníku! Pomoc! Ale ne, ten kůň uvízl v bahně. Zavolej požárníka sama, Sáro. Odhadnu naši polohu pomocí mapy. Norman Price uvízl na koni, který vězí v hustém, lepkavém bahně. Norman Price uvízl na koni, který vězí v hustém, lepkavém bahně. Rozumím, pane. Řekněte Ellie, ať vezme Fénixe a sejdeme se tam. Jedná se o záchranu zvířete, tak potřebujeme, aby sjela s námi. Dobře. A ještě budu potřebovat někoho. Arnolda. Tak fajn, jdeme. Ellie, nezapomeň vypnout sirény, ať toho koně nevyplašíme. Rozumím, Samé. Není to vůbec jako v televizi. Co nejblíž můžeš, Ellie? Já dostanu Normana do bezpečí a pak musíme nasadit tomu koni postroje. Arnolde, můžeš ho uklidnit? Já? Dokážeš to, Arnolde. Hele... Nemusíš se vůbec ničeho bát. Neboj se, Normane, mám tě. Fénix tě dostane ven. Teda, když říkám Fénix, technicky vzato je to účelový terénní hasičský vůz. Děkuji, že jsi mi dal další šanci, Samé. Udělal jsi to opravdu skvěle, Arnolde. Mohl bys kdykoliv pracovat u mě. Ale ne, Mandy, hodím záchranný kruh. Dojdu pro Bena. To nejde, Normene. Táta říkal, že je na Pontypandiovském ostrově. Zavolám strýčka sama. Dilly Spriceová plave v moři. Hanou, Jamesem a obrovským narozeninovým dortem. Dilly Spriceová plave v moři s Hanou, Jamesem a obrovským narozeninovým dortem. Benny, pojď se mnou do mořské záchranné stanice. Elvisi, ty pomůžeš veliteli Steelovi. Rozumím, Samé. Thank you.
vytáhni Tillis a já vytáhnu Jamese a Hanu. Rozumím, Same. Můj dort je nasáklý vodou. Nech ten dort, Tillis, a chytni se tohohle. Vytáhni nejdřív Jamese, Same. Já jsem mnohem lepší plavec. Víš to jistě, ano? Jasně. Kde je Hana? Hano! Mám Jupitera! Jsem v pořádku! Řítila jsem se po ulici šílenou rychlostí přímo k přístavu a potom jsem prostě šplouchla. Moc se omlouváme, že jsme dělali hlouposti s tvým dárkem, Same. A způsobili takovou velkou nehodu. Tak si hlavně pamatujte, že takovéhle závodění může být nebezpečné, obzvlášť když jste blízko u vody. Jménem všech obyvatel Pontypandiova bych rád předal svému bratrovi Samovi zcela jedinečný dárek. A nechci jen popřát všechno nejlepší, ale taky poděkovat za to, že je naším velkým, nenahraditelným hrdinou. Povedlo se ti dát všechny pici do té trouby, Hano? Jen tak, tak. Musela jsem je trochu zmáčknout. Výborně. Zavolám dědečkovi, že už jsou skoro hotové. Nevolej dědečkovi, Jamesy. Zavolej požárníka sama. Dvě trouby způsobily požár v kavárně u celé ryby. Dvě trouby způsobily požár v kavárně u celé ryby. Penny, s Arnoldem pojedete ve Venuši a my si vezmeme Jupitera. Rozumím, Samé. Voda 100%. Arnolde, vypni elektřinu. Penny, ty pojď se mnou nahoru hasit. Rozumím, Samé. Proud vypnut. Sundal jsem si uniformu pro záchranu zvířat. Jsem připraven hasit požár. Je mi líto, Elvisi, už je pozdě. Požár je uhašen. Moment, není pozdě. Ale jak to, Hano? Dala jsem spoustu pic do naší trouby a zapnula ji na maximum. Ale ne, možná tam taky hoří. Jsem na cestě. Vzduch 100%. Proud vypnut. Myslím, že ano. Musíme zavolat požárníka sama. Můžu s radostí oznámit, že je radar 100% zdravý a spokojený. Hurá! Stejně to moc nechápu, Lizzy. Proč tedy radar nebyl poslední dobou ve své kůži? To netuším. Výborně, zaslouží si svou oblíbenou čokoládovou odměnu. Ne, Elvisi. Čokoláda může psům opravdu uškodit. Dával jsi mu poslední dobou hodně čokolády?
No, ne, jo, možná trochu. Záhada vyřešena. Trevor Evans visí z okraje útesu. Trevor Evans visí z okraje útesu! Penny, ty a já pojedeme ve Venuši. Elvisi, zavolej Toma s vrtulníkem. Rozumím, Samé. Jdi na to, chlapče, jsem na tebe pyšný. Vydrž, Trevore! Už se mi jede požárník sám. Už ho vidím. Jaminko, ty. A je to. Musíš být opatrnější, Trevore. Mohl ses ošklivě poránit. Máš pravdu, Samé. Myslím, že bych už neměl šplhat na stromy. Je to hlavně moje vina, že si lezl na ten strom, Trevore. Moc mě to mrzí. Potřebovali jsme jen najít tu lišku. Lišku? Je mi to vážně líto. Zapomněla jsem, že jsi mi říkala, že je to divoká šelma. Protože mi připadala jako pesk, tak jsem jí otevřela klec, abych jí nakrmila. Myslíš tuhle lišku? Ano, to je ona. Já a Norman jsme jí hledali, ale nemohli jsme jí nikde najít a... Vrátila se. Našla si sama cestu zpátky. Zdá se, že pochopila, že je čas na krmení. No, a zdá se, že jsou všichni spokojeni. To teda znamená, že tentokrát vlastně za nic nemůžu. Počkej chvilku. Rozejděte se, prosím. Tady není nic k vidění. Joe, Lizzie, pojďte se podívat na tohle. Tak jo, ty zůstaň tady. Opatrně, tak. Všechno v pořádku, pane? Co byste řekl, Kridlingne? Ale ne, drachejtle. Hoří! Ve stanu, tam, kde skladují rachejtle. Hoří ve stanu, kde skladují rachejtle? To by mohlo vystřelit jako raketa. Hoří ve stanu, kde skladují rachejtle. Potřebujeme, aby se zvrátil, Samé. Rozumím, pane. Držte se všichni dál. Ty rachejtle mohou kdykoliv vybouchnout. Majku, co jsi to udělal? Já vím. Penny, pokrop ty krabice s rachejtlemi. Já se postarám o ten okolní oheň. Zdá se, že ten oheň způsobila tahle stará deska. To bylo moje mistrovské dílo. Myslím, že tohle mohlo mít něco společného s tím ohněm. Mrzí mě to, snažil jsem se rychle usušit ten obraz těmi kamínky. Musíš být mnohem opatrnější, když zapínáš kamínka, Majku. Obzvlášť, když jsou poblíž rachejtle. Promiň, Samé. A ty rachejtle jsou v pořádku? No, tyhle jsou trochu promočené, ale jsem si jistá, že na večerní ohňostroj seženeme jiné. Trvalo mi tak dlouho, než jsem to namaloval. Nebuď smutný, Zlatu. Co kdybys přinesl ten z loňského roku? No, ne. Tak a je to. Už to radši uklidíme.